Tady je minihry, je, počkej. Glass box. Utratit. Zadní stroj. Jde blbč. Tíva, no! Uhuuu! Anglický, český. Je to nějaký problém, ne? Já napíšu hi. Mně se steklo, kde jsi ty, vole? Někde moc daleko. Hraju minihru. Minihra. Kde jde? Cože je Enderman? Kde je Enderman? Víš, vidím Endermana. To tady natáčím, tak buď ticho, jo? Jej, brá! Ještě znovu dáme. Tady jsou hodně gamerů. A kde jsi? Já jsem šel. No, ale já jsem zase, víš to. Kristýna FS. Pokečka se jmenovat nebudu, jestli napíšu. Já nevím, jak se to jmenovat, ty vole. Mně se to nějak vyplo, nevím proč. Už to asi nehodilo. Je to fakt vyhazuju někdy, no, nevím proč. Jo, už jsem tu, mě to bude. A kde jsi? Já jsem u tady tom diamantu, jo? Běž, a teď budu skákat na tom, jo? Vidíš, ne? Ne, kdo? Ona, ta mrcha jedna. Já dupám na sebe. A to se vždycky připojíš. Thank you.
egg diseases and leaders. No tak. Sebečou. Jo, tady koukej, zabij. Koho zabije, tak vždycky udělá blesk. Koukej. Blesk. Koukej na můj obrazovku. Kdo zabije, tak udělá blesk. Jak ji musíš stavit? Pak budu si koukat na tvoje výtvory. Se tady jenom dívá, jak se tady vraždí. Je dobrý film. Zabijací komandu. Ty slavný. Ještě 28 minut. Nemůžu skočit. Ukončit na skladanou diváci. La la la. La la.